Polanský. Jiřího Hradského je dobrý. Druhým pokusem půjdeme 53 kg, takže nakladači 53 kg. Činka je upravena, 53 kg a měříme 2 minuty Jiřímu Brodskému pro jeho druhý pokus. Na 66 kg se připravuje na lance. Dvaku jedné nebyl uznán. 53 kg necháme. Po úpravě činky budeme měřit 3 minuty. Činka upravená, běží 2 minuty Jiřímu Brodskému z Bádla klubu Praha. Tentokrát je pokus platný. 66 kg na činku. 66 kg na činku pro základní pokus domácího právníka Lautera. Na 70 se připravuje vybíral. Thank you.
si podaní vybíral Benáček. Činka opravená, Josef vybíral, to je Sokolíš, poslání s ním. Dymáček nám svůj základ zvýšil na 75 kg. Činka upravená, Milan Uter. Činka upravená, 75 kg, Ladislav Dymáček, základní pokus, běží čas, barbelku vpravo. Čas 100, Dymáček zvyšuje svůj základ na 80, nakladači prosím 76 kg na činku. Pro třetí pokus Josefa Vybírala.
Na 80 se připravuje rymáček. Činka upravená, je zavybíral. Thank you.
pompama a ze spírání hrám. Činka upravená, tepe z kompama, spírání hrám. Připraví se šerpický. Druhý pokus na půjde 87, takže nakladač je 85 kg činku. Pro západní pokus Roberta Šernické mozce je sokolí výsledný s ním. Připravuje se Rymáček. Běží čas, šemický nástup. Západní pokus, to je Roberta Šernického dobrý. Druhým pokusem bude 90, ale zůstáváme na 85 kg. Pro Ladislava Rymáčka. Připraví se Doležel. Činka upravená, Rymáček nástup, běží čas. Druhý pokus, 2 kg nebyl uznán. 85 kg zůstává pro třetí pokus Ladislava Doležela a připraví se Rymáček. Činka upravená, Doležela nástup. Činka upravená, Rymáček nástup. Thank you.
metry. Třetí pokus je platný. 87 kg na činku, 87. Činka upravená, skokal nástup, spíraní a má připravený se Kuba. Takže my dáme na činku 90 kg. 90 kg pro základní pokus Jiřího Kuby a na druhé pokusy Pavla Mašíka a Roberta Šernického. Činka upravená, Jiří Kuba z Prejistem Plzeň. Činka upravená, Robert Černický, připraví se Skopal. Thank you.
technika upravená, šarický Robert nástup, 93 kg. Třeba připravit. Thank you.
Základní pokus na vysávatu prisky je dobrý. Druhý pokus na půjde 110, takže nakladači 110 kg na činku a to je naměřit 2 minuty. Arriba todo. Stop, připravil jsem narušení na 135.
Činka upravená, běží čas, vyšalkovač 130 kg. Do konce soutěže zbývá 6 pokusů. Pro druhý pokus Marušky na 140 se připravuje na Anger. Činka upravená, běží 2 minuty, 136 kg, Vítězslav Karuška. Poslední tři pokusy teplického závodníka Jana Angera.
upravená, běží čas, nějaká věn, 140 kg. Poslední pokus dnešního závodu, 160 kg, pan Gerhard Jan, dneska v Teplice. Tutku nekravěnu tam do té babi, vole. Ty kurva, kary, ty
starý hovore. Jdeme. Tak, to tam je čtvrtečku prohony.